Tak přátelé, já vím, že tady bylo spousta pokusů o to dohrát tady s Ondrou Diablo 4, jenže víte sami, že jsem měl rozjetých spoustu sérií, takže na Diablo 4 nebyl moc čas. Ale tentokrát jsme si s Ondrou už vytřídili čistě čas jenom pouze na Diablo 4, to znamená, že teďka ho dohráme a při té příležitosti zároveň dohráme i aktuální sezonu, to je druhá sezona, Season of Blood. Ale co se týče té kampaně, této sezóny, tak to bude spíš až na konci té kampaně, protože my jdeme dohrát teďka kompletně celou kampaň. Myslím, že jsme začínali třikrát, když jsme začínali natáčet. A pokaždý jsem to začínal s Barbarem, mám pocit, že jednou s Vičkou, nebo respektive se Sockou. Ale dvakrát to bylo s Barbarem a tentokrát jsem si říkal, že to bude nějaká klasa, kterou jsem ještě nehrál. A rozhodl jsem se pro druida, protože druid je jediná klasa, kterou jsem vůbec nehrál v Diablu nikdy, ani v těch starých, jo, v té dvojce. A zároveň k té postavě nebo k této klase mám docela takový zajímavý vztah, protože to byla moje nejoblíbenější postava ve WoWku. Jo, já vím, že samozřejmě tady ta postava v Diablu od WoWka má hodně nahony daleko, ale prostě jsem si říkal, že si ji zkusím, byl takový sympaťák, takový buřtík. A zároveň jsem si dal teda k němu přímo nick, který vystihuje jeho postavu a tím je právě Snorlax. Jinak ty, Ondro, co jsi říkal? Já jedu, co to je? Dýkaře. Kam, já jsem dělal kuchaře. Ne, dýkaře jsem řekl. Ale kuchař byl mu taky dýkař. No to jo, no, ten má s těma nožima praxi, že jo. Co to je? Roguna. No, Roguna. Takže Rogunu. A nick jsem vymyslel já, pač jsem viděl jeho design. Takže Ondru uvidíte v kůži hipstra. Takže tady bude v akci Snorlax s hipstrem. Tak, bombardáci, jdeme na to. Já začnu teda hrát v té sezóně. Ještě než začneme hrát, tak jenom bych chtěl říct, že teďka to dohrajeme teda s Ondrou až do konce, kompletně celou kampaň. Pojedeme průběžně i s tou kampaní i všechny dungeony, s tím, že teda, když budeme mít zrovna sekvenci, kdy prostě chodíme dungeony, tak to dáme jako separátní díl vždycky, jo, aby jsme měli právě všechny ty aspekty. A v momentě, jak vlastně dohráme tu kampaň, tak dohráme ještě tu sezónní kampaň. Já teďka se přiznám, že si nejsem úplně jistý, jestli je tam možnost si zahrát i tu kampaň té předchozí sezóny. Pokud tam ta možnost bude, tak samozřejmě ji zahrajeme taky, ale nejsem si jistý. Každopádně dohráme tu kampaň té aktuální sezóny, ale tu dohráme až potom po dohrání té hlavní kampaně. A potom, i přesto, že tuhle tu sezónu nehráme v době, kdy ta sezóna vyšla, tak jsme se s Ondrou domluvili, že pokaždý, když vyjde další sezóna, tak v den vydání té sezóny, pokud tady nebudou předspalený servery, víte, jak to vždycky je, tak se pokusíme tu sezónu i hned nahrát prostě a rovnou to s váma tady odehrát. Včetně DLCček a prostě tentokrát se budeme opravdu snažit, aby jsme natáčeli s Ondrou aktuální obsah. Jinak Ondra, musíme mu pogratulovat, Ondra už má aktuálně postavu, je to druid, která má level 100. Protože já jsem prostě bohužel to neměl čas, se přiznám, byly tady spoustu jiných her, co jsme tady hráli na streamu, ale Ondra už má stovku, takže ten je teďka ideální člověk, který tady se mnou může hrát to Diablo, protože má fakt k tomu co říct. A já jsem rád, že teda, že ho budu mít po svým boku. Jinak on si teda bude zakládat taky teda postavu, to už jsem říkal, aby tady zase neflexil na mě. Že má tady nějaký, už teďka dělal machry, že už má 10 skill pointů do začátku. Já jsem mu řekl teda, že bude aktivovat až ten 11. a že těch 10 si nechá vždycky v plonkových. Dokud já nebudu taky nějaký námrďák. Jsem se z toho musel kurva napít. Nicméně, hele, jdeme na to. Já jsem si tady připravil, to mi doporučil Ondra, jednu stránku, jo, protože tuhle postavu fakt neznám, takže to musím to. Ale tady je nějaký postup, jak volit skilly pro nejlepší expení. Ale třeba to budu, třeba zjistím, že mi to nevyhovuje, budu to třeba nějak upravovat, takže jenom díky tomu, že prostě tomu ještě nerozumím tady té klase, tak já se budu učit souběžně tu klasu, souběžně i s tím hraním. A ještě hrajeme to na PlayStation 5, já už teda úspěšně jsem si nainstaloval PlayStation 5 verzi, protože
To se ještě vám musím přiznat. Já jsem celou dobu, co to Diablo vyšlo, tak jsem měl nainstalovanou na PlayStation 5 PS4 verzi. A zjistil jsem to úplně náhodou, že tady byl u mě Ondra. A zapl si tu hru a strašně se divil, že se to dlouho načítá. Jo, a já úplně, what? Proč mám PS4 verzi? Takže mám PS5 verzi, dobrý. Takže teďka aktuálně koukáte na PS5 verzi. Tak, to je snad všechno, co jsem chtěl říct, doufám, že jsem nic nezapomněl. Kdyby jsem něco zapomněl, tak my to jdeme říct dál. Teďka zapneme teda hru a necháme se unášet úvodní video sekvencí. Takže přátelé, pohodlně se usaďte, zapněte si klidně taky Diablo, nebo pokud ho hrajete, tak určitě se přijďte k nám na Discord a můžete hrát s náma. Nicméně, jdeme kurva na to. Sanctuary was never meant for humankind. It was forged as a refuge from the war between the high heavens and the burning hells. Instead, it became a new battleground in this eternal conflict. A secretive group called the Haradrim has kept mortals safe. But now this once powerful order is a husk of what it was. And Sanctuary's ancient creators have returned to claim the hearts of humankind. This is the story of their downfall. Tak, mám tady Snorlaxe. Hele, ještě než se napojím Kondrovi, tak bych vám chtěl říct ještě na začátek ještě pár věcí, které jsem zapomněl říct. Já jsem tuhle kampaň ještě nedohrál, jo? Takže vlastně
protože jsem říkal, že tu dohraju až s váma tady prostě při tom natáčení. Víte sami, že prostě to teďka v úplně časově nevycházelo. Takže já to dohrávám jakoby poprvý úplně. A já jsem se rozhodl, že tyhle ty série, které budu dělat na Diablo 4, budou dva typy, jo, dvě série. Jedna bude, kdy to teďka dohraju s Ondrou, kde vlastně budeme řešit s Ondrou hlavně tu hru, mechanismy té hry, buildy, jak to funguje, skilly a takovéhle kraviny, jo, kde se budeme zaobírat právě tou hrou jako takovou. A pak bude druhá série, já už jsem vydal první díl na tuhle z té série, ale nepokračoval jsem dál. A to bude série, kde vlastně naopak budu opomíjet úplně tady tyhle ty věci, co se týče skillů a těch mechanismů. A budu tam řešit čistě a jenom lore, jo, protože takhle, kdybych to míchal 5. přes 9. asi by v tom byl bordel, protože bychom hodně řešili tu hru a do toho ještě ten příběh a bylo by to taky nekonzistentní. Tady to prostě bude spíš takový pro zábavu s Ondrou, s tím, že to konečně dohraju, konečně se nějakou postavu dodělám. A ta další série, tam zase budu ignorovat tyhle ty věci, co se týče těch mechanismů a budeme se řídit, držet jenom čistě toho loru a budeme se ho vyprávět a bude to super. Určitě první díl už mám vydaný, se na něj můžete podívat. Tak já se teďka napojím na to Ondru. Tak dobrý, už jsme spojený, tady vidíte hipster a hipster a Snorlax, kámo. Mám tam vidět ten Nan? Jo. No, dobrý. Máme jinak to, klan s názvem Nandal, takže kdybyste se chtěli přidat, tak určitě se ho najdete normálně v klanech pod názvem Nandal a pošlete nám pozvánku, my vás rádi přijmeme. Nicméně já už mám do začátku jeden skill point, protože jak už jsem nějaký ty postavy expil, tak už tam něco mám. A měl bych teda dát první skill do toho Windshear, jestli to čtu dobře. Takže ho tam hnedka fláknu, je to základní skill. A hnedka ho zkouším. Je dobře. Takže já vlastně na něj posílám svůj smrt z podpaží. Opa. Jdeme. Jo, jinak Ondra, máme takový trošku podělávku, takový cheat. Ondra tím, že už to má dohraný a tu celou mapu má otevřenou, tak jak jsou ty sochy, ty totemy, ty Lilith, tak on už má všechny zobrazený. Vidíš je i tak? Normálně. Jo, vidím je. Takže díky němu já budu mít možnost vlastně si všechny odkrýt. A ty, když teďkom otevřeš mapu, vidíš tam ode mě ten pin? Počkej. Danej na té mapě. Já se tam teďka do ty mapky, podívám se. Jo, vidím ho. Tak tam máš hned první. Tady ty ještě mám vidět, jo? Nebo doufám, že to jsou tady ty... Vidím dva, víc nevidím. Jo, no ty, co jsi už otevřel, tak ty vidíš na pořád už. Tak, mně se strašně líbí, jak se ta hra hraje se světlem. Jo, já se teda přiznám, že opravdu, možná je to placebo, nevím, ale jak jsem měl celou dobu tu PS4 verzi, teď mám tu PS5, tak i ty stíny vypadají daleko líp, třeba když je ten stín prodloužený dozadu, tak jde jakoby dostracena. A to tam předtím nebylo, ten stín nebyl tak kvalitní, fakt je to, vypadá to hodně pěkně. Jak předtím jsem to chválil, tak teď to vypadá ještě líp, tyhle. Ale mně se docela ta postava toho Snorlaxe líbí. No ale koukni se, já jsem drobek v tobě. Pane baráde, chceš papa ještě hodně polivčičky. Kde on je? Kde je ten totem? No jestli ho máš vidět na mapě, tak už ho máš sebraný a znova ho nesebereš už. Aha, takže ten co už vidět, tak už mám sebraný. Jo. Ještě to Ondu tady mám. Jinak samozřejmě, já se budu snažit spolikat veškerý obsah téhle z té hry, co budu moct, teď už se to té hře opravdu budu věnovat. Předtím to fakt, jak jsem měl rozjetý těch hodně sérií, do toho vyšlo to Diablo, tak prostě nebyl čas. Co já to mám, tyvo, nějaký mikrofon v ruce, tyvo. To je ten totem, no, to táháš takovouhle kládu sebou. Tak já jsem zvyklý stáhat sebou svoji kládu. Hovor, ženo. Hovor, ženo, a to začalo mi tady chlap, ne? This madman just stumbled into town and started causing trouble. Demons spilling from the ruins. A mě prostě ten druid připomíná jakoby Severana, víš co? Ruins. What is he talking about?
Come. I'll explain. Jdem. Teďka budeme jim pomáhat a oni nás pak podělají, to víme, to známe. Jinak kdyby si byl, hele, stoj, kdyby si byl takový frér jako já a pořádně žral a měl takhle namakaný tělo jako mám já, tak pak by si nemusel mít takový dlouhý rukávy, podívej se na mě, já si chodím a mám ještě povětelný rukávy. Já taky. No, ale jsi tak hubený, že to není vidět, pojď. Jo, ta hra s těma stínama, Ondro, je fakt jako, je to fakt vidět. Je to lepší i tady prostě jak ten přechod, ne? Prostě jak se tady dělá ten stín u toho rohu. To až teď si to všímám, Ondro. A zase na jednu stranu je to dobrý, že jsem měl tu P4 verzi. Že teď vidím ten rozdíl prostě, jak to vypadá, ne? Hmm. The evil stirring in those ruins is an affront against nature. Ona mi mluví do hrudníku. Mě se to líbí, jak je velký. Dobrý. Kát si budu muset kupat trička XXXL. O jedno X víc než normálně. Já mám jeden skill point. To tam hnedka mrzká les, takže druhý by to mělo být. Tady to odstavím. To vůbec dělá, počkej, ten druhý. Máme 20% šance na... Jo. Dobré. Tak pojď, hipstere. Ty, co máš dva skill pointy. Taky medvěd, ale. Nebojte, za chvíli budu taky medvěd. To na to těším. Ten level neznám takový. Ty jedeš toho půlka rizera, takže hned další level. Yeah. Konečně už budu sám chápat, proč mi stará říká medvídku. Nevíš, proč sbírám ze země těch 8 goldů? Aby si měl 10 milionů 8. Čí, kolik mám goldů já? Já mám 10 milionů 250 15 tisíc a to mám jenom díky tomu, že mám tohle sponzora vedle mě. Kolik máš teďka goldů, Ondro? 340 milionů 538 650. Já mám mít takových peněz v reálu. Ale bylo by to dobrý, jako vydělávat si tím stylem, že jdeš do lesa, vymlátíš ho a jdeš domů s plnýma kapsama. No to jo, no, to by bylo parádní. Mně se, hele, víš, co mi to připomíná, když vidím toho druida? Jak když jde prostě v jedné ruce má ten palcát a v té druhé jak si nese tu sváčů, ne? Aby náhodou neměl hlad během toho, co budem sekat. No je to tak. Tomáš, ale pořádný sendvič. To je krabička na sendvič. Já mám level. Tak zle. No vidíte, a už flexí, jo, už flexí. A tak... A smím si ho dát, ne? Ten mi přišel. Smím si ho dát, ne? Asi... Já podle dohody tam těch jsem se nedotk. To nebyla dohoda. Já jsem udržel krabičku od svačiny před držkou. A říkal jsem mu, že jestli si ty levely dá, tak budu ty krabičky narvu. Krabičky, co mi vůbec popadalo? Vzal jsem paličku na maso. To bylo, on nosí obouručáky, jo. Je, kámo. To pojďte už. Opa. A teď jsem dostal level já, pak vydrž chvíli, jo? Ať můžu taky flexit. Jo, tak teďka bych si měl dát už ten pulverizer. Co se tak jmenuje? Pulverizer. Yeah. A ten už mi bude žrát teda, co to mám vůbec za tu?
No, nějaký ten spirit, nebo co to je, normální spirit. Kámo, co se doma toho leg, hej. Doma co se toho leg. Ufak se to máš, já mám to bubuvou. Ty vole, hej, tak ten... No, až budeš mít ty aspekty, tak ještě vyšleš vlnu před sebou. To je úplně hustý, kámo, z toho medvěda jde úplně respekt, kámo. Ty vole. A proč nemůžu zůstat v tom medvědovi? Na to jsou pak taky ty. Tety, že jsi čáry máry, tak jdeme dál. Furt medvěd nebo furt vlk, no. Takže prostě furt, skoro furt. Jo. Jož. Ty pěště, kámo, tak jo, už začíná bavit. A to jsme úplně na začátku. Počkej, velký poklad. Asi to budu sbírat teda, no. Až máš na svačinu, víš co, nemusíš utrácet z těch milionů. Ty mám viděl, jsi co jsem viděl. Takhle vypadá, kámo, takhle vypadá Snorlax, když to chargene. Když si rozbije kus zdi. To bylo dobrý, tyhle. Já nevím, jestli jsi to viděl z tvýho pohledu stejně. Jo, jo. Ty vole, já to čarvu do zdi, ne? A je, chrastícko, už ho slyším, je. Jo. Jsem mu se střelil. A ty si říkáš, že pojedeš ještě na luk, jo, teda? Jo, tady na ten... tady na tu střelu. A potom, až budu mít respekty, tak vždycky, když zasáhnu bobku, tak se mi udělají dva šípy ještě do strany. Jo, jo. Hej, tak to mě bude bavit ten druid, kámo, jestli je to taky řezník, ty vole, tak to bude bavit. To má dobrý dimeč, no. I need more spirits. Já mám levy. Tak úplně zaplácne, ne? Ty grizzly. A on má i nějaký potom healovací dovednosti, nebo? Jo, jo, jo. Pak budeš mít healovací dovednosti a... ještě mám pocit, že dostáváš... záhyty nějaké. Jo, počkej, já ten spirit teda získávám bojem, jo? Nebo jak? No tady tím základním... jo, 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 chápu. ...úderem bys si měl. Dostal jsem další skill point. Počkej, já tady nějakou kromici. To byla, hele, padla mi nějaká chestka. Mám novou tu krabičku na svačinu. Ale nebudeš mít dvou ručku potom. No to jsem dostal lepší, Bubi. To je pořádnej ten. Tak dáme si ten další skill point. Měl by to být, počkej, to máme. Jo, jasný, to je hnedka, rozvineš tady tohle z toho. No ale zkusím, jak říkám, zkusím tady ten build a uvidím, jak to bude vyhovovat, ještě můžu experimentovat ještě s dalšíma. Tady to mi to Diablo úplně skvělý, že se to může kdykoliv předělat a... ...že si vše tak rád. A první miniboss. Boa. Ono byl taky. Říká boa. Tam šel. Jsou. Má to zrma.
Tak, ale tady jsem dostal se nějaký zajímavý věci. Stavku jsem dostal. A vezmu si tu krabičku na svačinu k tomu. Ne. Jo, tak počkej, když máš stavku, tak to je taky obouručka vlastně. A jak ji používáš? Taká kung fu panda, ty vole. Ty už máš luku kam? Jo, kuši. Teď už kuši. Dobrý, tak jdem. Páč hezky. Už jsi trapně hubenej, takže. Dobrý den. Vážně tady rozbiju tu. Já když jsem hrál s tou Týnou, tak to bylo vždycky hrozně, jak ona všechno sbírala, ne? You've returned. The old ruins are clear. Your town should be safe now. Truly. Ha! By the light, you are heaven sent. Oh, I'm so sorry. We haven't any coin to offer. But we have hot stew, good company, and... Stay for a pint. Wash out the taste of the stew. We'd be honored if you'd join us. To our savior! Vejdeš se tam vůbec? No hlavně si ten týpek dá docela, ty vě. To bylo taky oborvaně. To nevidíš tady u mě, ne? Je to sranda, jak tam táhne to Snorlaxa. Za chvíli nám pomůže strejda. No už byli záda. Těla tam ne, jsem ani předtím si nevšiml, že tam takhle visej. By mother's blood. By mother's body. So, shall you witness her glory. Before you die. Not ready yet. No. They're coming. The whole damn village. Get up! Get up! We have to fight our way out! There!
protect them. May the light preserve us. Pojďte. Nastali jste z Torlaxe. Kaž. Dobře, vlíku nastavíš, co? Ty vole, jak jsi dosundal. Vůbec po něm neskočil medvědem. Takhle. Madman. Those heretics drug. Mám ten klíč. Tak já ho sebral a on to odemkne. Já nemám svůj krabičku na svačinu. I must wait a moment. A jo, tady bude tady ta ukázka, viď? To se nechám vychutnat. To je fakt jako docela shit. Granted you a path to salvation. And yet you stray from it at every opportunity. You drink and gamble. You covet and steal. Shameful. Desire and turned you into a prisoner within yourself. Break the chains and discover who you were meant to be. Break the chains and be beautiful in sin. Child into this world. Thank you.
Go to the dry steps and continue your preparations. Now, our true work begins. You came to thank the light. Tady vidět, jak jsou ty lidi úplně lehce ovlivnitelní, ne? Ty přijde nějaká princezna a říkne, hej, zabijeme všichni kolem sebe. You collapsed inside. I thought the darkness had swallowed you. I dragged you here and put this cursed place to the torch. What happened to you in there? I saw a vision. Tady tu sochu, co tam vidím na té mapě, tak tu už mám teda taky, jo? Jo. Teďka směřujeme sem nahoru. Kde seš vůbec? Za tebou? Já myslel, že koukáš na to kecání tam. No nějaké zvěrata, ty vole, kam mám to dohnul. Víte tu. No náhodou skupnout. Ale já jo. To tak level, jo? Aha. I'm not ready yet. No počkej, nebo... To dobře. Pauci. Hej, mě se tady tu noc, ono mě zdálo, že jsem o poukách, ale já se jsem nepamatuju. Ale vím, že to bylo prostě strašně hnusný. Probudil se celý spocenej? To bylo prochcelý všichni. Já nesnášel třeba v Diablo 3 ten jeden dungeon s těma pavoukama tam, ty vole. Sedělo mě ucho. Jsem myslel, že to rozbiju, tak to ne. Může se pro mě taky v nějakou kočku si jako v kůži jako běhá. Ale mohli by dát, vědět, jakoby tady nějakou formu běhací. Jo, takhle jako vyloženě běhací. No. Jenom. Vždycky chci sebrat, mi se to odpraší. I must wait a moment. Kde nic, tu nic. Tu nic, kde nic. Zezadu je truhla. Zezadu? Tvoje rukavičky. Ty aha. Akorát neměl tady bejvalka. No to je sekirka. Já nevím, jestli mám víc spíš jako jednu ručku. Kolik mám teďka atak? 50. A když dám tohle, mám 58. A zase je to rychlejší ten damage, víš co? Mně se líbí ta krabička na svačinu, jdem. Rifle through my things. The
then at least have the decency to join me for supper. I'm bloody hungry. That's quite the story. I wish it wasn't true. Já se omlouvám, já tady ten dlouhý story příběh tady toho z toho mnicha odkliknu, protože o tom příběhu, jak říkám, se budeme víc povídat v té série, která bude zaměřena hlavně na ten příběh. Jo, já říkám, že to není zajímavý, ale prostě je to zdlouhavý a už jsem tady to viděl tak 50krát. Ne, 50krát ne, ale 5krát minimálně, jo. Je, počkej, já to blbě, já to mám označený. Tak jdeme teďka do toho většího města. Tak, tady cestou jsou dvě ty kousek. Jo, počkej, já tady vedu. Tak mi když tak uznáš. Máš, jo. Tam jdem. Veď mě. A čemu jsou tady dobrý ještě? Ještě vám můžu říct. Každá ti něco přidává. Dává ti to na další postavy. Je. Já se budu ptát i na věci, Ondro, který třeba víš, že vím, jo, ale... Já se na ně budu ptát, aby jsme to prostě věděli i tady s divákama. Teď, když ji odklikneš, tak si všimni, co ti to tam napíše. Je tady někde schovaná, já ji už nevidím. Našel jsi ji? Ne. A ji tady vidím, ale... Pak ji nevidím, kámo. Proč ji mám tady na mapě? A ty jsi připojený na mě, nebo já na tebe? Že já na tobě. Nesvítí tam jako červeně trochu. Ne, se můžeš klidně jít podívat sem ke mně, jestli chceš. Ale mám ji na mapě. Řečí ty. A ty tam vidíš jako jo? Jenom ani no. Jako reálně. Ne, jako reálně ne? A nebo je tady třeba pozdějiš? Nevím. Možná, že se to objeví, až to dojedem. Až dojdem do toho hlavního města, ale přijde mi to divný. No, no. Tak nevím, můžem zkusit tu druhou. Nějak ti budou učíty. Ta je tam schovaná takhle za rohem. Tak běž první. Už mi cestu. Nesede se s tím, ty vole. To je nějaká událost, no opět. I must wait a moment. To takový, já nevím, jak se to jmenuje. My tomu říkáme kolečko prostě. Máš kolečko na mapě. Já tomu říkám událost. No. A když to splníš, tak za to máš pak tu druhličku. Tady to má, říkám, vždycky událost, že se děje na mapě nějaká. Jo, už. Musím jej ochraňovat. Nechte tu duchotkyni. Já
ready yet. No, tak to tady vyprdeli. Já se podívám jenom to, co mi popadlo. Ha, mám rohy. Na to se těšil, kámo, že umí rohy. Tyjo, tak to vypadám jak druid, kámo. A ještě mám nějaké ability, jenom si pochávu o koule, protože mám pocit, že mi vypadlo za chvíli. Tak jeden si dám tady do toho z toho primál. Ten druhý. Movement speed by 5% for 5 sekund, jasně. Budeme se trošku rychleji hejbat. Tady, pojď zpátky. Jo, vlastně my jdeme za touto vej. Tak a měla by být tady. Jak to, že ji taky nevidím? Je to divný, kámo. Jak to možný? Tady by měla být. A já si pamatuju, jak jsem to hrál s Soutinou, tak taky jsem tam jako byl, viděl na mapě tu sochu a prostě nebyla tady. Tak nevím, možná tam bude, až dojdem do toho hlavního města. Nevím, no. I must tak. Wait a moment. Prostě to podělal, víš co? Let's not linger. Kyovashad lies just ahead. No to už to tam, to. Jo. I'm not ready yet. On nám jenom musel říct, že mám jít dál. Hold! We have no time for this. Dobrý, jdeme. Jo, to zase tady to, ty. To je rituál, ne? Známe. Fear. Fear. Ono to úplně nejvíc mi to laguje, hej. Zalagoval ti to taky? Jo. To doufám, že to bude dobrý. Stalo se to pravidelně? Většinou, když jdeš do toho města, tak to občas trošku zaškubává. Decentně. So. Jdem, pane. I'm off to the dry steps in search of that paramount fear or cowardice, but. Dobrý, tady nám představuje to město, to už taky známe. Tady se označíme portál. Ty už známe z minulých dílů. Jdeme tady nakupovat a do kovařiny. Chápeme? Mám si něco koupit. Jo, ten Lorat Polarmu. Ty jsi koupil a už ji nemusím kupovat? Jo, tak stačí, když to udělá jeden a já ji pak odezdám. To trapný. Já jsem ji chtěl. Já ti hodím na zem, chceš? Ne, dobrý. Nepotřeba, abys mi tady honil něco na zemi. A koupil jsem si kalotky. A klacek.
Mám rohy, klacek, kalhotky. Kde je tady King teďka? I must wait for my allies to arrive. Eh? Jo, ty máš ten... Musíš ty. No, ne, ono u, u těch questů, když to, tak musím být blízko, aby se spustili. Já byl daleko. Takže mi musíš být blízký. Sometime. Sometime. Tak, teď jsem zpřístupnil už ten svět, tady to bylo furt jen takový jako, jak by to řekl, prostě lehký takový úvodičík. A máme tady na výběr pár questů. Měli bychom postupovat postupně, protože on je to jakoby rozdělený levelově, tady to můžete vidět. Takže pojedeme ten quest na ten šestý level, což je, myslím, že tady hnedka v tom městě, jo. Pojďme tam nahoru. Tak já se tady půjdu k tomu kováři ještě, on droní. Rozeberu si ty krámy, co mám u sebe. Kamo, to je takový chilleček tady u toho Diabla. Ani nevíš, jak jsem rád, že jsme se konečně už odhodlali. Počkej, mám ještě boty. Odhodlali začít hrát to Diablo, ty vole. A že to, že mi to trvalo, víc. Já jsem totiž musel Ondru přemlouvat, aby tady se mnou zůstal 12 hodin v kuse. Musel přerušit všechny své kontakty, aby ho neotravovali. Tak, jdeme nahoru. Jak tohle stromu, co natáčíme tady to video, jo, teď vy co koukáte teďka na tohle video, tak už se to stalo. Ale v tuhle chvíli, co to natáčíme, tak vlastně máme den před 12-hodinovým streamem, během kterého chceme tuhle hru dohrát, takže doufejme, že se nám to podaří. A řekli jsme si, že před tím streamem ještě dohráme první kampaň, kterou už jsme na streamu právě ale několikrát. Já jsme v kostele neřili tady. But the father's light can be sought through penitence and faith. Walk in the light. We must be ever vigilant against sin, brother. Yes, Reverend Mother. Let the light of Inarius burn away wickedness. Let not temptation lead you from his holy radiance. Let righteousness sear away corruption and sin. Cast out thy darkness, for only light must remain. Cast out thine darkness, for only light must remain. Is this the one from Nevest? Yes, Reverend Mother. Did Lorath not accompany you? He sent me on without him. Putting faith in that old man was a mistake. What could possibly be of greater import? Lilith. So, Lilith. You know. We have received word from one of our knights of a demon sighting in Gale Valley. The description matches too closely to the sighting in Nevest. If you would travel to Yelesna and take stock of events there, you would have the gratitude of the Cathedral of Light. I had thought to send Lorath, but... Again, he fails in his duty. With or without Lorath, the will of Inarius shall be done. Člověče, z začátku jsem se bál toho, že se mi ta postava prostě toho druida nebude líbit. A teď postupně zničuju, že naopak, mi se líbí čím dál víc. Mně se prostě líbí, jak je takový prostě mohutnej. I to, že má ten gír jakoby odlišný od těch ostatních, ne? Jo, počkej, tady ještě musím. Úplně vidět mezi těma mohutkama. Pořádný Snorlax, víš co? Performed routine inspection. Nothing yet. Sent in priest and escort of knights. We'll report in when we find something. Teď se projdeme. Tady to je dungeon. V tom městě. Jo. Jo.
Já bych další epizodu jak, potom dal ty dungeony, jestli to. Jak to vidíš? Jak chceš, jestli to chceš. Víš, protože aby jsme tady dole jsou ty tři dungeony a tam už stejně dolů moc nebudem chodit, ne? Jo, ještě se tam budem vracet nejspíš. Ale víš, co je divný? Tady ty tři dungeony, co mám dole, tak tam místo jakoby tý truhličky je oranžová tečka. Neznamená to, že už ty aspekty jakoby mám. Mně se tam ani neukazuje jakoby ten aspekt, že bych ho tam měl získat. Takže já už asi mám? Ne, mělo by to tam být to. No pojď se podívat ke mně. Já to tam mám taky, ale když se... Jo, tak jo, tak oni... V sezóně ti to zůstává, takže máš udělaný. Aha. Já teď koukám k sobě, já tady mám... Všechny, co jsem dělal. Jasně, takže tak jsou případně tady ty tři dole nemusíme, tak to je paráda. Takže půjdeme tady ty dva dole. Jasný. Dobrý, takže až budeme moc, tak se tam hnedka ty aspekty nějak namrskám. Mám se jdeme teda projít, no, teďka. Tak cestou jsme potkali goblina. Takže mu tam padly docela dobrý kalhoty. A ještě tady máme nějakou událost na mapu. Tady pořešíme. Musíme sbírat ty duše. I need more spirit. Mě padla za ta stavka, kámo. Hned ze začátku. Jo, no. Kde ty to cheatuješ? No samozřejmě. Tak. Já už to nemusím vydat. Jo. Opět nic ne, jenom lékárničky padly. Já jsem mu tu stavku. Ty aspekty můžeš do žlutých nebo do oranžových věcí? Do žlutých i do oranžových, jo. Můžeš to přepsat. Jo, čím ti to padlo? Okay. Core skill damage a damage to distance enemies. No. A ještě lucky hit. Co? A ten? Co myslíš? Ty vole, tady to. Jo, já myslel, že ti padla oranžová. Ne, žlutá. Ale kdybychom dali na ten tier 2, tak to bude expit rychlejš? O něco. To tam nějaký procentuální tej. Já jsem právě četl, že právě ten rozdíl není tak markantní, ale ta obtížnost prý je dost jako... No jako jo, no. Tak máme to takhle. Dobrý den, koze ven. Tak to nesmím zapomenout, když co? Rozebris. This damn cold chews into my bones. Can't wait to get out of here. What do you need? Brava sent me. I am looking for Vigo. You and that nuisance of a child both. Girl's been nagging us about a demon woman all week. Vigo's gone, looking into her claims.
He should be at the mining camp north of here. All escort of knights went missing there last week. Along with the girl's mother and another woman. Watch yourself out there. To jo, dostal jsem naši... No vidíš to, já už mám dva ty skilly. Dobrý. Dobrý, tak já nafrkám ty dva sami. Je vidět, že tady ten build je fakt zaměřený hlavně na ten pulverizer. Že až do 10. skillu, čekaj, to je blbou, jo, jasný, celkově do 10. Kňápu. Čekaj, tyhle zase mám někde z ruky. Jdeme tu. Co mi co rozbila, nevím co. Tady ty mají dobrý set na sobě, tyhle. Jo, to je pevně to podzemí, ne? Jo. Are you Viggo? I was sent. Hey. I know what I saw. She had horns. Náření v těch zádech. Strode right past where you stand. Think my mother's trapped in there with her. You let my mother through, sir. Shouldn't you be responsible for her safety? But we have soldiers stationed inside. You should be worried about them too. Maybe you can help me. Už to jsou servery. Víš? Já vždycky nevím, jestli si mám jim promluvit nebo čekat, když... To nám teď musí říct, že je výtah rozbitý. Že budeme se pěšky. Já nemůžu vidět pěšky, tak je zhubný. Hey, ten druid je krutej. Ty vole, nevím, to kysu pít. Ježmarja, dělej, než nám to skončí. Maybe. And leave my mother in Lilith's care for as long as that will take. Beams are too damn old, shaking like leaves. Ty vaš kresi nyní spirit. Už jsem tam poslal všem. Ale. Mě by fakt zajímalo, Ondro, jestli opravdu tu kampaň z předchozí sezony je možno se toho taky jako dohrát. Já se pak zkusím někde dohledat. Já teď jsem schopný udělat normálně na ten jeden spirit tu bombu prostě třikrát, nebo jsem mohl jenom dvakrát. To mě padla modrá stavka a je lepší jak to. No má lepší ten i ten power. Hoj. To je právě ono, no, to převlíkání ze začátku. About this place anyway.
would draw Lilith here? Hell if I know. Prava doesn't tell us anything. No one goes in, nothing comes out. That's all. I must wait a moment. Żeby to jeden fungował? No lift. The jam must be deeper down. Oh, beczka, ty miał. Over here. I can squeeze through to the other side. Wait, hold on. And there she goes. Tak, bo tak. Nowhere to go. The fight's coming to us this time. Jak se ti s ním hraje vůbec s tou Rogunou? Tak zatím... Já už jsem jednou zkoušel. Vyzul přijde nějakou směru, slovovat. Ale ten byl, co teď pojedu, tak ten jsem ještě nejel, no. Dveře jsou otevřený? That was... quick thing. Aha. Jak jsem těžký, tak to tady trošku bořím. Why would your mother leave you like that? She wouldn't. Or she shouldn't have. I'm sure she had good reasons. Yeah, krabička na slačinu vypadá. To medvědí forma, jak tam prasil tý země, tyjo, to je něco. Tady ty upíři, co tam teďka jakoby sekáme, tak to jsou ty z toho... z té sezony, viď? Já ti nevím, jestli oni tu byli nebo ne. Já mám pocit, že souvisí s tou sezonou. Víš, to je ten. Skill point. Jo, hej. I'm not dying here. Over there. An opening. Over there. Já teď se vidíme. Já jsem to vyfotil. Já jsem tam měl něco jiného úplně. Jo. The tunnel's closed. That statue. It's her. The way I saw her. Lilith. We need to find my mother. OK. Bojíme se všichni sochy. Chudák žebřík. A to je hustý, ne? Ty jsi taky jako lehoučkej, víš co? Roguňák. A já takový, vole... Snorlax. Já jsem opravil výtah, tím, že jsem tam bouknul nějakým dokoliv. Počkej, tady jsem týpko jsem si. We need reinforcements. Jo, to je ten výtah, jak vždycky se ho opravilo, ne? A my jsme s ním vždycky vylezli nahoru, ne? A nemuseli jsme. Přesně tak.
They're all dead. Jo, to je tady ten, co tady tak půl hodiny umírá. Jasně. Over there. Tam, prsten. Prstku. A woman. Vigo. It was one of the women you sent. Už chcípni. Dobrý. Tak. Tady jsem se prstínek. Kámo, tak tohle nepřeskučím. Vezeme si se ní, tyvo, to spadne strop celý tady ty vole. Tak jak vidím tady ty zvony, nebo co to je? Tak by se mi docela líbilo, kdyby tady byl Monk. Třeba ho někdy přidají taky. Třeba. Zvědavej na tu novou postavu, co budou přidávat. No já jsem koukal, to je nějaký, by to mělo být nějaký Blood Knight, nebo nějak tak. Blood Knight, víš? No, Blood Knight, no. Na to jsem zvědavej. A nekoukal jsi, jestli jsou nějaký videa už, jo? Ne. Jak nic. Tak s tím to bude dobrý, kamaráde. Tímhle to bude zábava. A Henry, opa. Nemám čtyři. Jak to tam vyřešil? Co budu dělat screenshoty, víš co? Já budu dělat poslednou dobu, co to budeme hrát, budu dělat screenshoty a pak z toho udělat takový koláž, jak se postupovali, víš jako. Špatné tlačítko, ano? I'm not ready yet. So curious. I must go to Co tady to krasila, ty jo. I must wait a moment. Jaký dobrodružný, víš co? I'm not ready yet. Jdeme dobře. Jsem
Oh yeah. Yeah. I'm not ready yet. Chuj, to bylo na tu. Ale desátý level, to znamená, že ještě jeden skill sem, už to budovat jinam. Ještě mi tady padlo nic. Nic, nemělá. Nebo se, že to zase bude to jediný místo, kde jsme nevěděli. Dneska? Nic moc, jdeme dál. I must wait a moment. Oh. Pomyslel bych to jako flákl, to neříkám už nic. Mě taky. Blocked again. Does Lilith know we're coming? You've mastered your fear. But I still sense your pain. You miss your daughter. They might have been out. Ale ty mapy fakt vypadají hodně působivě vždycky. Když si vezmeš jako, ty vidíš jen tu malinkou postavičku a pak ještě jak je ta mapa hezky popracovaná i do hloubky, víš jako. Dostal se level? I must wait a moment. Je mrtvý, dobrý, nemačkej to. Kolika to předmačkáš dopředu, víš co, ale... On to tak seká hodně. To je dobrý, že na ně můžu házet i z dálky, to se mi líbí. Tam to tady nabral. I'm not ready yet. To někdo. Ne. Dobrý.
Já vás vídej. Nemám spirit. Do prdele. Ten musel pojít, protože nebude nikdo pustíš nežávo. Jo, tak to počkej, až uvidíš velkou mámu. Mámu? Tady bude moje máma? To ne, tvoje ne. Ale něčí určitě. To je hodně, co mě přitáhlo. Vesperia. It looks like the same kind of magic as before. I think I can dispel it. Tyjo, zase. Také jako velmi originální. Protože když otvírá dveře, tak vždycky musí vole sekat návaly. No, akorát se horší, no. Když ostatní akty se nějak nelepší. Tak jo. Ani jako prostředím, jo? Jako jo, prostředím, jo, akorát... Já nevím, možná to přijde jen, ne? Ale prostě, když s někým někam ten svým potenciál, ty ho chráníš. Pak tam dojdeš, děláš, něco přineseš, odneseš. Furt dokola a jakoby děláš to pro někoho, furt chodí s nějakou postavou. Počkej, až půjdeme po poušti. Poušť je dobrá, říkáš. Strašně. Jak to? Jsem z toho nadšený, že ten quest budu dělat zase. Jak to? Pochopíš. Necháme si to, až tam budem. Dobře, dobře. I must wait a moment. Nebo spíše to povím takhle. Tady si to určujeme my, jak jdeme rychle, když se to začne dít. Ale tam pak jdeš za postavou. No a ona chodí asi nějak takhle, jak já teď. Jo. Mother? Nirel? You're just in time. Beyond this lake lies the necropolis of the firstborn. A trove of magic and knowledge. I opened the way for Lilith. But I could not pass through with her. I lack divine element, you see. Stop. But I can find it. I'm so close. I simply need... Mother, stop! Look at what Lilith has done to you. You're writing in your own blood. My little magpie. She awakened me. She showed me things... I can't even put into words. Once I've finished, you will understand. I don't care what she showed you. Please, let's just get out of here. Oh, I see. Yes. Clever magpie. Trying to lead me away so you can take all this for yourself. This is my discovery, not yours. I will finish these runes with your blood. You must stop. Okay. Look at the gift she's given me. No, to je otravná. Jo. To jo. Thank you.
Felix. Co tak nagrywa na sobie drugą? To je dobře, pač tady je daleko víc. Dobrý. I must wait a moment. Das ist levely, což mám 11 level, hej, co? Kde já se teďka dám teda ten skill point. Maximum spirit in... jo, jasný, no, navýšíme si tady tohle z toho. Se tady můžeme odseportnout? No a teďko vůbec nevím, kam máme jít. Jo, tam, hola. Kam? Je to do toho hlavního města, nebo do toho města tady, jak jsme byli? Počkej, tady jsou nějaké ty questy, počkej. Když dáš mapu, tak šipku dole. Vím. Jeden je tady. Tak pojďme do toho hlavního města, půjdeme postupně. Jo, načítá to daleko rychlejší. Ano. Ano. Teď jsem byl až překvapený, jak to pomalu načítalo. Není přátelé, hele, máme krásný 11. level, ty máš kolik? Taky 11, ty vole. Taky 11. Takže paráda, to je vidět, no, že jsem... No skoro 12 už. To je vidět, že jsem o 20% víc sekal, vole. Ne, já už mám skoro plnej další. No jo. Tak jo, přátelé, hele, já doufám, že vás baví Diablo 4 jako nás. Doufám, že to s náma dokoukáte až do konce. Já se teda těším na ten náš 12-hodinový stream. Nicméně pro dnešní díl je to teda všechno. Já doufám, že se krásně bavili. Pokud jste se krásně bavili, tak samozřejmě budu rád za like, komentář, případně sdílení tohoto obsahu. A pevně věřím, že se uvidíme zase u další epizody. Mějte se krásně a čist!